Takže Zdenku, noc válečníků 30. května už po 8. se blíží. Chci se tě zeptat, už jsi zápasil tady na Kladně na noci válečníků? Zápasil jsem dvakrát. Jak to dopadlo? Dopadlo to, dvakrát jsem vyhrál, bylo to těsné vítězství, bylo to na body, no. Mm-hmm. A připravuješ se na ten zápas? Slyšel jsem, že to bude tvůj poslední zápas tady na Kladně. Jak často trénuješ? A kde? Bude to můj poslední zápas, protože teď mám 36 let, takže už nejsem nejmladší a už nemám v sobě takovou tu rvavost jako ty mladí kluci, ale myslím si, že dám do toho všechno maximum a připravuji se 4x do týdne minimálně, do toho samozřejmě posilu na běhání a plavání. Mm-hmm. Jakou máš statistiku zápasů? Statistika je 21 zápasů, z toho mám 10 proher, zbytek jsou výhry. Mm-hmm. Tak fajn, my budeme moc držet palce do posledního zápasu, dej do toho všechno. A jsem rád, že budu za Pavla Hakima Majera jako poslední zápas, protože jsme se známe dlouho a začínali jsme spolu trénovat, takže velká moje rozloučka. Tak to je pro nás podsta. Děkujeme. Taky děkuju. Ahoj, já jsem Zdeněk Biskup, chtěl bych vás pozvat na noc válečníků. Bude to můj poslední zápas a rád bych tady předvedl dobrý výkon. Ahoj, já jsem Zdeněk Biskup, chtěl bych vás pozvat na noc válečníků číslo 8, která se koná na Kladně 30. května. Bude to můj poslední zápas a dám do toho všechno. Děkuju.